násobení číslem 4 strana 3 cvičení. 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Čtu slovní úrohu. Erik měl 8 korun. Lukáš měl o 4 koruny více než Erik. Láďa měl čtyřikrát více korun než Erik který z chlapců měl nejvíce korun? Jdeme se pustit do zápisu Erik. Čtu Erik 8 korun, zapisuji 8 a jdu na číselnou osu do grafu a budu znázorňovat Erika. Tady je jeho linka, jeho osa, 10 je sem, 9, 8, čili sem, vezmu si pravítko, přetáhnu s názorním. Tak, obtáhnu. Tak, k osmičce. Tak, mám Erika. Ještě si tady napíši osm pro jistotu. Lukáš. Lukáš měl o čtyři více než Erik. Už nebudu zapisovat o čtyři více, ono by se mě to tam nemuselo vejít. A zrovna budu psát příklad. Než Erik, čili začnu Erikem. Erik má osm. O více znamená přičítat a o 4 více znamená přičíst 4. 8 plus 4 rovná se 12. Tak, Z názorním Lukášova osa 10, 11, 12, sem, zapíši si 12 a obtáhneme Lukáše. Tak, Lukáši, šup. Tak trošku jsem to netrefil, ale dobrý. Láďa měl čtyřikrát více než Erik, takže musím začít Erikem, když porovnávám s Erikem a Erik má 8 a teď si musím uvědomit čtyřikrát více. Násobím čtyřmi. 8 krát 4 rovná se 30, kolik? 30, 32. Jujda, tak teďka bych to trefil. 10, tady je 20, tady je 30, 31, 32. Takže je to až sem, 32. Dlouhá přímá čára, tak doufám, že se mi to podaří lépe než Lukáš. Tak. Obtáhneme. No a teďka to porovnáme. Vememe to od toho nejmenšího. 8 je menší než 12 a to je menší než 32. Vrátíme se k otázce, který z chlapců měl nejvíce korun. Nejvíce. Nejvíce je tady jasně vidět 32. Komu patřilo 32? Láďovi. Takže odpověď. Láďa měl nejvíce korun. Láďa, jméno a začátek věty. Láďa, aby to nebyl Lada. Láďa a ten háček pěkně. Výborně. Láďa měl, mě, m, e, s háčkem, měl, ne, měl, měl. Nejvíce, nejvíce, s někým, i, není ve výjmenovaných, nej, více, korun. Ko, run. Tak, a na konci věty tečka. Tohle vypadá hezky. Pěkně jsme to napsali až tady na toho Lukáše. Tak mám všechno znázorněno, vypočítáno. Otázka, který z chlapců měl nejvíce korun? Láďa měl nejvíce korun, nebo nejvíce korun měl Láďa, jak budete chtít. Všechno je správně, pokud to má tento smysl.